Každý, kdo se v sobotu dostavil na páté nástupiště Českotřebovského osobního nádraží, mohl využít motorového vlaku, který jej v daných intervalech odvezl nejen do depa kolejových vozidel, ale i zpět. To, že zájem byl velký, dokazovalo zcela zaplněné nástupiště. Tato akce měla ukazovat jak dopravu, tak i řízení provozu, zejména poukázat na pravidla, které fungují v depech při ovládání lokomotiv, tak i v řízení železniční dopravy při stavbě vlakových cest. Je to taková tradice, která se datuje hodně dozadu, právě ve vazbě na to, jak železniční doprava jak byla populární a jak přitahovala ať už technické typy nebo vlastně širokou veřejnost a každý měl zájem nahlédnout pod tu železniční pokličku. I letos si lidé mohli prohlédnout historická vozidla na Malé Točně, která se objevovala na kolejích. Zároveň se mohli podívat i do útrob lokomotiv. Malí i velcí sledovali obří kolosy, které stály na kolejích. Proběhla také prohlídka správkárny depa, kde se lokomotivy opravují. Velkým lákadlem se stala výstava 5 modelových železnic v různých prostředí. Nechyběla ani prezentace nové osobní soupravy Regio Panther a Stadler. Tak v depu tady byly hlavně představeny nový vozidla, které se v nejbližší době budou prezentovat na české železnici. Toto vozidlo by mělo jezdit ze Třebový směr Rudoltice Lanškroun. Je to vozidlo Regio Panther, které by se mělo prezentovat na trati Pardubice Hradec Jaroměř. V neustálém obležení byla průmyslová lokomotiva BN60. Tato mašinka byla získána ze zemědělských závodů v Kostelci a dána do provozu schopného stavu. Tady ta malinká mašinka se používala na vozbu vagonku na malých vlečkách. Momentálně tato lokomotiva je daná do původního stavu, jak vyjížděla z podniku ČKD v roce 1955. Zajímavostí se stala zapůjčená nová souprava s agresivním vzhledem. Označení Regio Shark je použito podle přední části soupravy, která je podobná tlamě žraloka. Tato souprava se ovšem v Pardubickém kraji neobjeví. Brázdit koleje bude zejména v Plzeňském, Karlovarském, Ústeckém a Zlínském kraji. Podle pořadatelů nejen veškeré zajímavosti dopravy, ale i zejména zákulisí opraven či pohled do vnitřku lokomotiv přilákal až 2,5 tisíce návštěvníků. S cílem načerpat zkušenosti pro vytvoření legislativního rámce k používání konopí pro lékařské účely navštívili čeští senátoři speciální konopnou farmu v Izraeli. V Praze na půdě parlamentu se následně uskutečnil seminář na téma léčebné účinky konopí a import do České republiky. V rámci této mise zdravotnické jsme navštívili tu farmu, o které se zde mluvilo, a pořadateli této akce ta vznikla ve spolupráci Česko-izraelské obchodní komory, Izraelsko-české obchodní komory v Izraeli a obou ambasád, to znamená izraelské ambasády v Praze a české ambasády v Tel Avivu. O zkušenostech v oblasti léčebného využití konopí v Izraeli hovořil Jehuda Baruch, ředitel projektu léčebného využití konopí z izraelského ministerstva zdravotnictví. I think they should take care that medicinal cannabis or cannabis for medical purposes should be allocated to patients that need it, to make sure there's no leakage to unwanted personnel, and to make sure they do it in the easiest way and with the lowest cost possible for the people involved, because usually the patient has to pay all the due for the drug itself, because it's usually not compensated. So the cost is a major consideration. Novelizace zákona, který by měl řešit možnost využití konopí pro léčebné účely, zatím čeká na projednání v poslanecké sněmovně. Již nyní je ale jasné, že by byl celý proces výroby a distribuce i konzumace konopí velmi ostře sledován a stejně jako v Izraeli by každý pacient musel dostat na užívání konopí zvláštní povolení. Hlavní kontrolní roli by zde měl sehrát Státní ústav pro kontrolu léčiv. Musí být evidence o každé jedné vypěstované rostlině, za jakých podmínek, kdy vyrostla, jaký měl další osud, takže vlastně každá rostlina, i když to zní jako nepravděpodobně, tak bude mít něco jako rodné číslo, jako svoje vlastní rodné číslo, prostě svůj specifický kód. Zákonodárci se zatím bojí přílišné liberalizace, která by podle některých povolení léčebného využití konopí provázela. Lékaři se ale většinou shodují, schválení zákona by ulehčilo lidem s velmi závažnými chorobami. Vzhledem k tomu, že tady se bavíme, tak jak už jsem říkal, o vážně nemocných pacientech, a pokud budou správně indikovány tyto léky, tak pro jejich kvalitu života, pro jejich pravděpodobnost dalšího dožití a tak dál, ty vedlejší účinky nejsou významné. To znamená, při nějakém vyšším dávkování, předávkování, než se ten pacient vytvoří toleranci, tak obluzení, čili ten pacient nemůže řídit, může dokonce dojít něčemu, jako je vývoj závislosti, tak jako třeba
u opiátů, ale mnohem slabší závislosti. Čili dobře indikovaná konopná léčba pomáhá a má minimum vedlejších účinků. Třebovický koláč není jenom sladké pečivo, ale také název podzimní slavnosti, která se rok co rok koná v areálu parku v obvodě Ostrava Třebovice. Letošní ročník Třebovického koláče je již 9. rokem a vznikl díky snaze Slezského souboru Heleny Salichové, kteří měli trošičku takovou potřebu projevit se na pódiu a pozvat i své kamarády a přátele a skupiny, které mají rádi a mnohdy i si jejich písničky zahrají, zaspívají. Letošní ročník začal v pátek 14. září a trval celý víkend až do nedělního podvečera. Na slavnostní zahájení přišel i velmi výjimečný host, slezský král Lukáš I. Zdravím své poddané celé Třebovice, radujte se i za času prohibice. O co míně teď si dáte slivovice, pivo, víno, můžete pít více. No a co konkrétně pro své příznivce letos pořadatelé napekli? Že náš festival je multižánrový a samozřejmě snažíme se držet trošičku té lidové noty a takovým základním kamenem je folklor a pak přecházíme na folk, případně bluegrass či country. V areálu nechyběl ani jarmark, k dostání byla spousta různých koláčů a dalších dobrot. Malým návštěvníkům byl určený dětský koutek a projížďky na ponících. Doprovodné programy máme obohacené zejména o šermíře, kteří k nám zavítali z několika částí republiky a v letošním ročníku nebo na letošním ročníku uvidíme zhruba 33 šermířů ze 4 skupin a převedou se nám každý se svým tím nejlepším číslem, které můžou nebo vlastně představili v tomto roce. Není u nás známější a populárnější muzikál než Noc na Karlštejně. Slavným se stal hlavně díky filmové verzi Zdeňka Podskalského z roku 1973 s hudbou Karla Svobody. Moravské divadlo nabízí jako první premiéru nové sezóny právě tento divácky osvědčený a zábavný titul, jako hold autorům scénáře, hudby a písní. My se snažíme popasovat s velmi nelehkým filmovým scénářem, který na divadlo přenést není nejjednodušší, protože sled scén je velice rychlý, takže jsme museli tomu uspůsobit i scénu. Vlastně všichni, celá hra se odehrává ve velmi vysokém jako hracím tempu. Je to samozřejmě krásný pocit, že můžeme nabídnout něco tak známého, prověřeného i časem, bych řekl, už teď, to nějakých 30 let, a přitom tak podařeného. Na druhou stranu interpretujte, nebo zvláště pěvci, zpívejte ty též evergreeny, které všichni znají od Valdemara Matušky, Heleny Vondráčkové. To je trošku problém a je ta letko hodně vysoko, takže v tom je to krásné i riskantní, bych řekl. Hádejme, kdo nejvíc se pravdu má, ten, kdo nedumá, ten, kdo podumá. Zápletka muzikálu je chronicky známá. Vše se točí kolem zákazu vstupu žen na hrad Karlštejn, který král Karel IV. Údajně vydal. Mladé královně Elišce Pomořanské se po manželovi stýská a rozhodne se na hrad dostat stůj, co stůj. Stejný nápad má i neteř purkrabího Alena. Následuje řada komických situací a záměn. Láska vítězí a zákaz vstupu žen je navždy zrušen. Role Elišky je velkou hereckou i pěveckou příležitostí pro Martinu Šnitovou, hvězdu inscenace Šubert. Jedné noci se ukáže, že to nebylo už jen dítě, ale vlastně už téměř dospělá mladá žena, která je schopná vlastně bojovat za to, čeho si umane, což je v tom vlastně si myslím to rozkošné, že jí bylo 16 a rozhodla se, že tohle podnikne, takže to udělala. Muzikál Noc na Karlštejně měl premiéru v pátek 21. září a měl by se stát jedním z největších hitů letošní sezóny v Moravském divadle. Sobotu 22. září pořádalo občanské sdružení Ginevra již 6. ročník příbramské svatohorské šalmaje. Tato slavnost hudby, tance, divadla, řemesel, ale i dobrého jídla začala v 9 hodin a 30 minut průvodem z Pražské ulice až na Svatou horu. Z
Starosta města Příbrami společně s Arnoštem z Pardubic, doprovázen mušketýry a zástupem podaných, pozdravil v 10 hodin dopoledne všechny přítomné na nádvoří Svaté hory, společně s organizátory, manželi Romanou a Vaškem Plecitými. Na pódium se střídali herci a hudebníci, ale i tanečníci. Ačkoliv v letech minulých bylo na Šalmaj objednáno slunečné počasí, letos padaly z nebe mokré kapky, nicméně slavnost na Svaté hoře to nijak nenarušilo. Odpoledne se přišlo na Šalmaj podívat i slunce a oteplilo se, takže nakonec prožili příbramáci zase ničím nerušené krásné odpoledne i sluneční den, plný hudby a dobré pohody. Ve stejný den, tedy v sobotu 22. září, změřili své síly i dobrovolní hasiči, kteří běželi do svatohorských schodů. Tento závod se konal již po páté a hasiči jej běželi v plné polní. Závod je náročný, délka trati je 560 metrů a do cíle je to celkem 289 schodů. Cílem každé dvojice je doběhnout nahoru v co nejkratším čase. Běží ženy i muži. Letos běželo celkem 70 dvojic. Nejprve vyhlášený sprinter, který dokázal stovku zaběhnout za 10.37, nyní kondiční trenér české vrhačské elity. Dřímal, který s trenérskou činností začal u Jana Železného, nyní připravuje Báru Špotákovou, Vítězslava Veselého nebo třeba Petra Fridricha. Dřímal věří, že mu rychlost vydrží i v manželství. Tak rychlý asi nebudu už, jako jak jsem býval. Na to, ta rychlost, na jakou mám, tak asi stačí na to, abych utekl z domu s atletama. Ale domů zase vrátím vždycky. Manželka pochází ze sportovní rodiny a ačkoliv ji dříve zajímal především tenis, nyní si všímá hodně i atletiky. Jsem se samozřejmě musela orientovat i z té atletice, abych měla trošku přehled, a koukáme spolu na všechno, na závody, na všechno, a když je to možnost, tak jdu se podívat. Na svatbu do areálu Lednického zámku přijelo i oštěpařské trio Veselý, Fridrich a Vadlech. Kromě toho, že jsou všichni výtečnými atlety, mají společné i to, že takzvaně pod čepcem není ještě ani jeden z nich. Další hodoňák Vítězslav Veselý se tomu zatím vyhýbá. Děkuji za otázku, příjemnou, ne. Zatím mě to rozhodně nehláká a když ten čas přijde, tak ho snad poznám a využiju ho, ale zatím neuvažuju teda. Držitel druhého nejdelšího českého oštěpařského hodu Petr Fridrich věří, že svatbou nepřišel o trenéra, s ním špiluje rychlost. Já doufám, že Tomáš bude průbojný a že se nedá, ale je fakt, že doma jsem s tím láne vždycky žena, takže počkáme, uvidíme, co z toho bude. No. Doufejme, že mu ty křídla nepřistříhne, aby jsme měli dobrou péči od něj jako doteď. Tomáš Dřímal začínal s atletikou v Hodoníně u trenéra Škrobáka. Kromě mnoha mistrovských titulů byl ještě donedávna držitelem letitého českého juniorského rekordu na trati 200 metrů s časem 21.30. Vedle pozice kondičního trenéra vele úspěšné sestavy oštěpařů působí navíc i jako masér dvojnásobné olympijské vítězky Báry Špotákové. Na tribunách desítky pozbuzujících fanoušků v plaveckých drahách tvrdé souboje přesně takto vypadalo v úterý 18. září v Mezříčském krytém bazénu. Organizátoři soutěže o plavecký pohár 2012 připravili pro žáky 5. až 9. tříd místních základních škol disciplíny 50 metrů volný způsob a štafety 4x25 a 4x50 metrů. Na organizaci se podílí jak město Valašské Mezříčí, plavecká škola Valašské Mezříčí, a taky středisko volného času Domeček, kde vlastně jsou hlavní organizátoři, rozhodčí. Na vítěze jednotlivých kategorií čekaly diplomy, medaile a upomínkové předměty. Záměr soutěže je především, jak si dostat děti co nejvíce k tady tomuto plaveckému sportu. Plavecký oddíl jako takový zatím zřízen není, ale máme kroužky plavání. Jak tento kroužek je jak pod střediskem volného času, tak i pod plaveckou školou, a zatím se nám daří naplňovat a je o to tak velký zájem, že naše kapacity ani nestačí. Putovní pohár Dort ve tvaru plaveckých drah či nazdobený frgál byl odměnou pro nejlepší týmy. Mezi 6 zúčastněnými školami si prvenství zcela jasně vybojovali plavci ze základní školy Vyhlídka. Druhé místo patří základní škole Šafaříkova. Třetí příčku v pořadí vybojovali mladí plavci ze základní školy Žarotínova.